Už tě nebaví dlouhé hodiny se ploužit po tvém kreativ světě? Neboj, mám pro tebe řešení. Stačí se přepnout do spektátor módu a pak použít ještě jednu, mnohem fikanější zkratku. Na tu ale budeš potřebovat kolečko myši. Když se pak ve spektátoru rozletíš a pootočíš s kolečkem dopředu, zrychlí tě to? A podobným způsobem to lze udělat i naopak. Díky tomu tak můžete letat v Minecraftu jednak extrémně rychle, ale taky extrémně pomalu. Mimochodem, tato specifická zkratka lze využít i například v replay módu, o něm ale víc v propracovanějších videích na mém kanále.